Od vydání minulého videa mi často píšete, že si přejete další tutoriál na to, jak zvýšit výkon vašeho počítače, jak zvýšit FPSka při hrách a mnozí mi taky píšete, že u Countera vám většinou vlastně pádá hra, internet a síť, takže vás všechny chci přivítat u dalšího videa. Dneska vám ukážu, jak zvýšit FPSka a jak si zvýšit váš internet, aby vám třeba Counter nepadal. V první řadě se vrhneme rychle do nastavení vašeho internetu, takže klikněte tady pravým. Síťové připojení. A zde v této části si vypněte prozatím váš internet, protože aktuálně my chceme, aby byl vyplay, já ho vypínat nebudu, pač už to všechno mám nastavený. Až ho vypnete, tak přejděte do správce zařízení, kde vyberte položku síťový adaptéry, vlastnosti a v této části my dáme upřesnit a vlastně v nastavení síťové karty najdeme speed a duplex, kde budete mít nastaveno auto a vy nastavíte tuto variantu, znamená full duplex. Tak to nastavíte, dáte OK, restartujete počítač a až se tak všechno stane, tak už u Counteru by vám neměl by vám chcípat váš internet. V této části my si ukážeme, jak zvýšit FPSka, aniž byste museli stahovat jakýkoliv program. Takže v této části znovu klikněte pravým, dejte systém, upřesnit nastavení systému, výkon a všechno dejte na optimalizovat pro výkon, použijte. A vlastně se vám vypnou věci, které nepotřebujete pro chod vašeho operačního systému. A druhá celkem důležitá věc je, já to teďka ukážu pouze pro vlastníky grafických karet NVIDIA, otevřte si váš panel grafické karty a přejděte semhle do upravit nastavení 3D. Tak, v tuto chvíli klikněte použít mé předvolby, nebo můžete, jo, musíme dát toto a nastavte vaši grafiku maximálně pro výkon. My vidíme, že, a nevím, jestli to uvidíte ve videu, ale když to zvýším, tak ta kostka je nádherně čistá a v tuto chvíli je hranatá. Je tam vidět ten rozdíl. Tak, já to nebudu potvrzovat, protože já to nepotřebuji. No a potom je ještě poslední volba. Já sice nemám rád, když používám nějaký programy, ale otevřte si, nebo stáhněte si Advanced System Care. A tak naskoč, když mejde jeden. Tak. Klikněte zde na urychlit. A dáme zapnout turbo režim. Tak, v tom turbo režimu já bych asi měl ukázat konfiguraci u Advanced System Care, takže zde u módu zaškrtnete políčko herní režim, systémové služby necháte jak jsou a vlastně všechno ostatní necháte tak, jak je. Většinou aplikace na pozadí zde můžete povypínat to, co nepotřebujete. Já potřebuji všechno, kromě tady live updateu. Je pravda, že ten zrovna nepotřebuji, takže si ho můžu taky vypnout. Ale každopádně všechno to ostatní si raději nechte tak, jak je. To bylo všechno, doufám, že se vám toto video líbilo, pokud budete mít nějaké otázky, zanechte dole v popisku váš komentář, pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr nebo komentář, tak jo, čau.